Dobro. Koukejte na long jump. Jako vždy borcovsky. Jako vždy borcovsky. A tu nejde vlezt? Ne. Čekaj, já to jdu zkusit. Lidi, nesmějte se mi. Nechci. Nechci čupa. Lidi, nesmějte se mi. Hraju to asi po druhé. Co tu děláš? Jak 2 roky? Ani ten rok. Říká si dal nesmrtelnost. A jsi dead. A už já furt padám. Čekaj. Tak extra itemy. Vybrat zbraň. Nejde, hej. To mě naštvalo. Kde seš? Jo tam. Tam na tom červeném, no. Nebo to jak jsem tam skákal, na tu červenou střížku, to si ty jak tam teď jde? To jsem já. Pojď sem, dělej. To jsem TTčka. A já mám lagy. Jakože. Ani to nejde skočit. Ježišimarja. Já to skočil! No to si borec. Au, ještě jsem spad. Jde ho ze zadu! Hlavně lidi, skákejte spíš, jenom ten long jump je to úplně nejlepší typ skákání. Počkej, jenom tu zabiju teraka. No já jsem to zase neskočil. Mám 7 HP. Zase jako vždycky. Přesírá, že to skočí, a neskočí. Takže ano, pane. To jsi ty? Ne, to je moje segra. Čo? Tak. Nebo já ti dám jenom takového headshota s knifem. Ty jsi ten. Nejde tady střílet ze zbraní. Shit! Mně se jenom dobijou ty životy. Já ti dám headshot, já ti dám headshot. 45 potřebuji aspoň 47. Takže na 47 to mám skočit, jo? No tak 4. Shit! Ne, já to zase nedal. Lidi, koukejte se na přímé amatéry vždy. Tam vypadni! Teďkon vám předvedu kousek. Pojď sem, hele. Jsem dolů normálně. Ne na tu červenou střížku. Jo, jsem, čekej. Házím po tebe. Stůj! Dobro. Tak, jak se... Shit! Pardon? To je Jak se strašné. nemá skákat long jump. Čekaj, už jdu. Buďte šcetečko, až nás nikdo nemůže zabít. No, tady jsem. A to se... Mede, ale... No, aspoň to bude potom v pohodě. Kde seš? Jdu tam. Tak pojď. Jdu po žebříku. Jsem tam dole. No, tak pojď. Jsem tu. Teď vám ukážu, jak se nemá skákat long jumps. Někdo ho skáče třeba takhle, dívejte. Rozběh rovně. Rozběh. Tam buď. Někdo skáče třeba takhle, dívejte. Rozběh rovně. A takhle. Promiň, ještě jednou to zopakuj, protože mě to někdo zaflešoval. Jo, takhle, dívej, tady. Ano. Někdo dělá rozběh rovně, hop, a takhle. A někdo si myslí, že když udělá tohle, že má long jump. A Že se mýlí, protože to je typ HJ. Tak. Já vám to ještě ukážu tady jednou. Hej. Tady toho na tady to, takže pojď zase na tu červenou. Abo koukejte, jak já to dělám. Koukejte. Letím. Long jump! Můj nos! Narovnej mi ho, prosím. Ti vypultnu střeva, hej. Ukaž se. Já to zase nedal.
Jakob, už je to... Hej, co to bylo? Také speedy. Hej, spadni někdo. Si dal rychlost, ne? Ne. Ne, já jsem se padal. Nuly zvop, já myslel, že zvíjaj. Zase jsem to opět nedal na tu červenou střelku, na tu první. A Marek to dá! Shit!